Tohle je těžký, kluci, tohle bylo jako jsem dal úplně na halus. Jedem no, tak jako já tady nemám jako co udělat. Tady prostě musím jet a doufat, vole, že... To je špatný. Ani slovo. No to už je trapný, to už je fakt trapný, to je trapný, já se cítím fakt jak dement. Já se nevzdám. Tady tu část US jakoby nemám vychytanou, protože mám pocit, že ani jakoby vychytat nejde. Já tu hru vlastně miluju, já tady chci být staknutý ještě 3 roky. Víš jak? Tam není žádný save, tam není nic, s čím to můžeš zachránit, no prostě. Jedu, full speed. To hrozně vyhazuje. Jo, tak to jsem nepobral. OK. Já jsem zpomalil zas. To je GG. Já bych to ale nedal, kamaráde, já bych ho nedal, prostě, já bych ho nedal v té rychlosti, proto jsem zpomalil. To je konec. To je GG.